školkami, leží školička jak z reklamy. Tam 4S tvrdě studuje, však v září opět maturuje. Státní maturity vládnou světu a za to všichni vděčíme Cermatu. Poslanci si maturity kupují a nám studentům je jen stěžují. Stále křičí rovnost maturit a přitom nechali výsledky předem provalit. My jsme státní maturu nejspíš nedali, protože k nám se výsledky předem nedostaly. My si z toho hovno děláme, protože věříme, že ústní s pomocí učitelů dáme. Byly tu i světlé chvíle, povzbuzení od třídního bylo velmi milé. Za co, Pane Bože, za co? Trestáš nedoprostý lid. Za co, Pane Bože, za co? Nechal s nás se napálit. Za co, Pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, Pane Bože, za co? Chceš, abychom trpěli. U ředitele a členů učitelského sboru, když jsme při zkouškách měli jejich podporu, za to jim teď ze srdce děkuji.